Parlamentní listy dne 10.10.2024 uveřejnili článek pod názvem Toto ještě nebylo svědectví Petra Bystroňe po projevu Orbána v Evropském parlamentu. Petr Bystroň, europoslanec za německou stranu Alternativa pro Německo, AfD, se s parlamentními listy podělil o své dojmy z projevu Viktora Orbána v Evropském parlamentu. Poslanci, s kterými jsem mluvil po tomto zasedání, byli ve zhrozeni z toho, jak se chovali reprezentanti komise i ti, kteří kritizovali Maďarsko. Dokonce jsem zaslechl názor, že tohle je už nový fašismus, čím se Evropská unie prezentuje, řekl. Maďarsko v druhé polovině roku 2024 předsedá Radě Evropské unie. Viktor Orbán, maďarský premiér, tedy vystoupil na plenárním zasedání Evropského parlamentu s výzvou k zásadní transformaci Evropské unie, která čelí vážným krizím. Cituji: Jsem zde, abych vás probudil. Evropská unie se musí změnit a o tom bych vás chtěl přesvědčit, řekl na úvod svého projevu. Mluvil o problémech s migrací, o zadlužení, o bezhlavém zavádění zelených opatření bez propojení s průmyslem, o obraně, o chudnutí i o tom, že jsme v souboji velmocí mezi Evropskou uní, Čínou i USA na posledním místě. Následovala diskuze, která byla velmi bouřlivá. Česká média z větší části o diskuzi hovořila v tom smyslu, že Orbán dostal od europoslanců pěkně za vyučenou. Parlamentní listy se obrátili na přímého světka a účastníka diskuze Petra Bystroně, který za svou domovskou stranu AFD sedí ve frakci Evropa suverénních národů a v té vedle AFD sedí i česká SPD. Diskuze s Viktorem Orbánem v Evropském parlamentu byla opravdu bouřlivá, řekl pro parlamentní listy Petr Bystroň a popsal, kteří poslanci na Orbána útočili a kritizovali jeho politiku i jeho projev a kteří jej naopak bránili. Na jedné straně byli poslanci většinou ze západoevropských zemí, kteří se ho v neokolonialistickém stylu a povýšenecky snažili poučovat nebo kritizovat Maďarsko. Na druhé straně byly vážné projevy poslanců většinou z východoevropských zemí, kteří Orbána bránili. Popsal Bystroň rozložení sil i sympatií k Orbánově politice v Evropském parlamentu. Pozastavil se i nad silou Orbánova mandátu a jeho politické síly v domovském Maďarsku. Petr Bystroň ukázal, že Orbán již po třetí za sebou vyhrál volby. Faktem je, že Viktor Orbán je nejúspěšnější politik v Evropě. Vyhrál třikrát za sebou volby a pokaždé dostal o 5 víc. To ukazuje, že maďarské obyvatelstvo je s jeho politikou nadmíru spokojeno. Orbán má takovou demokratickou legitimitu, jako nikdo z těch, kteří se ho snažili kritizovat, skonstatoval by stroň. A poukázal v této souvislosti i na kritický projev Manfreda Webera z frakce Evropské lidové strany. Weber na Orbána nevybíravě útočil s argumentem, že jeho strana ani nevyhrála volby do Evropského parlamentu. Na tento bod poukázal Orbán i v odpovědi na Weberovu kritiku. Weber totiž tvrdil, že Orbán nevyhrál volby do Evropského parlamentu a Orbán se mu vysmál a odpověděl mu, jak to, že jsme nevyhráli volby, vždy jsme dostali 45% a vy, kteří se nás tady snažíte kritizovat, jste v Německu dostali pouze 30%, tak kdo z nás ty volby nevyhrál? Poukázal na falešnou argumentaci Manfreda Webera Petr Bystroň, Odsuzující postoj vůči Orbánovu Maďarsku dala v diskuzi najevo i předsedkyně Evropské komise Uršula von der Leyenová, což Orbán označil za zcela bezprecedentní, protože Evropská komise má dbát na to, aby se dodržovaly dohodnuté smlouvy, nikoliv aby zasahovala do politického dialogu. Orbán také poukázal na to, že je bezprecedentní, že v této diskuzi šéfka komise Uršula von der Leyenová kritizovala Maďarsko. Poukázal na to, že tohle se v historii Evropského parlamentu nikdy nestalo, že to je absolutně mimo kompetence komise. Komise má být nestraná a kontrolovat dodržování smluv a ne se úplně jednostranně míchat do politických diskuzí, vysvětlil pro parlamentní listy Orbánu v postoj Petr Bystroň. Na závěr diskuze se Orbán dočkal potlesku ve stoje od poloviny parlamentu, zmínil Bystroň, ale poukázal i na druhou názorovou stranu. Z té druhé poloviny. Poté začalo zaznívat bučení těch nespokojených, kteří chtěli zabránit tomu, aby nakonec odešel jako vítěz debaty, podotkl. Německý europoslanec za AFD pak promluvil i o zákulisních hovorech jednotlivých poslanců a všiml si jistého zhrození nad chováním Evropské komise. Poslanci, s kterými jsem mluvil po tomto zasedání, byli vesmě zhrozeni z toho, jak se chovali reprezentanti komise i ti, kteří kritizovali Maďarsko, ukázal nálady v zákulisí bystroň. Dokonce jsem zaslechl názor, že tohle je už nový fašismus. Čím se tam Evropská unie prezentuje? Dodal: Podle Bystroně se jedná o souboj dvou sil, kdy globalisté nechtějí pustit k moci strany, které usilují o posilování národní suverenity jednotlivých zemí. V mých očích to byl jasný konflikt mezi globalisty a v uvozovkách populisty. Globalisté se snaží všemi prostředky zabránit tomu, aby populisté, i když vyhrávají volby, aby se dostali k moci, zamyslel se Petr Bystroň. Přišla řeč i na frakci Patrioti pro Evropu, kterou po volbách do Evropského parlamentu založil Viktor Orbán s Andrejem Babišem a předsedou Rakouských svobodných Herbertem Kiklem, kteří nedávno vyhráli rakouské parlamentní volby. Kolem frakce Patriotů vznikl v Evropském parlamentu takzvaný sanitární kordon, kdy její členy ostatní frakce nepustili k jediné funkci v Evropském parlamentu. Sanitární kordon je politický termín, který je používaný od dob pařížské mírové konference po první světové válce. Tento termín je přenesený z epidemiologie, kde označoval jedno z opatření proti šíření infekčních chorob. A právě na takovou praktiku vedení Evropského parlamentu poukázal Viktor Orbán. To ostatně kritizoval i Viktor Orbán ve své odpovědi na kritiku, když říkal, vy nás, Maďary, kritizujete, že nedodržujeme demokratická pravidla. To je ale úplný výsměch, když u nás máme dvoutřetinovou většinu v parlamentu. Naše strana vyhrála volby a přesto všechny menšinové strany. Všechny opoziční strany mají své zastoupení ve všech parlamentních funkcích, které jim přísluší. A vy, kteří nás kritizujete, tak tady v Evropském parlamentu sami taková pravidla porušujete a třetí nejsilnější frakci, Patrioti pro Evropu, té jste zamezili, aby získala v parlamentu ty pozice, které jí náležejí, poukázal Petr Bystroň na slova Viktora Orbána. A touto větou končí i celý příspěvek z parlamentních listů.